to těžké lezení. Boj až do posledního krku. Po malých chytech, hodně ostrých. Je to boj. V prvním boudru je nákladník důležitý a uprostřed této dlouhé cesty je no hand, který dost zachraňuje kůži, si myslím. Že bez něj by asi člověk lezl po kostech už. Tak se jdeme na to podívat.